vítám vás u nového videa a dneska to je, není Roblox, ale trochu jiná hra, One Tank Army, že tady prostě jste jeden týpek jako v celým tanku, no. Jdeme na to. Jo, jestli tady vidíte tohle, to je takový dopomocný, protože ukážu vám, když jdete tady do míření, tak vy tam vůbec žádný míření nemáte, takže tím jsou já, ukážu. Tady přebiju, příští otrhavý náboj. Kam míří ta červená tečka, tak tam dopadne vždycky ten projektil. No. Já tady zase přebiju další příští otrhavou. Takže ten mapě tady, my jsme tady a tady jsou animáce, takže a jenom tak je dlouho, jak vycházely tady videa, to bylo kvůli tomu, že jsem moc nevěděl, co natočit, mám docela hodně her a jsem nevěděl jak to. Vidíte, to jsou animáce. Jdeme. Tam jsou taky, Jo, toho je jenom demíčko, protože ta normální hra stojí. Já nemám nepoplacený hry. Hýbe. A teďka prostě nabiju průbojní. Ty jsou proti tankům a kanonům. Ty ničí pomalu. Na příští otrhaví ty jsou na ty no vidíte, je takový rozlobý ten kanon, tak to znamená, že je ničený. Ničíme ještě ten druhý kanon. No a mimochodem, tady máte prostě řidiče, střelce u kulometu. No, tady máte mapu. Vám když další je tady ten střelec, tenhle. Když je tenhle nabíječ, tady má ten periskop, ne periskop, no, tohle já nevím, co to jmenuje. A tady je velitel, s ním se můžete vlastně koukat kolem sebe. Tady mám to taky. Já vám to nevím, že to jmenuje a teda to, jak tady vidíte, ten spout, jak to tady mám, tak to je vážně jenom kvůli téhle hře. U ostatních hrách to už nebudu. Takhle já nemám nabito. A tady máme hávka. Počkat. Tady ještě. Nepřebírat, jsme blíž, protože
jsou jako náboje. A v tom jsou to ještě zelený bedny. A v těch jsou, a to vlastně mám životy. Sokrátů. A mimochodem v téhle hře teďka téhle je tank jménem T-34 85. Mám by to? Počkej, jo, tak já nabiju. Zase průbojnou. Demíčko teda je taky zadara, ale ta plná hra už stojí nějaký peníze. Jak jsem říkal. Kam tady vypadne to se tříštivotrhavou dám. Ty rozdíl mezi tím poznáte tak, že ta tříštivotrhavá na tom má takový cuplík, ale průbojná ta ne. No. Protože tam je vlastně ještě jeden kanon. A co tam tady vidíte? Bum. Dozvěděšky tam ještě ve věži jeden, takže to neudělám. Tak střelím ho. Ha! Já zase běž dopředu, protože dopředu v realitě je nejsilnější pancíř. Vidíte tam na závěr, tak to je tak v nabíječi. Tak já to přebiju. To se otevře, tam dáte náboj a zavře se to. Tohle je demíčka, takže tady není moc animací. Po mě střílet, když každý ví, že to potom zemře, potom bouchneš. To jsem, jako kdybych to neříkal. Kam kašte kulomet, to zamířím a... No a tam jsou kolem 2 bunkry, tak já už jsem tohle už párkrát hrál, tak já zase dám tu tříštivotrhavou, nabiju. Jo, a proč jsem šel k té krabici z municí, to vám hned řeknu, jak jsem tam byl, no. Protože v té můžou dojít
vám tady může dojít munice. Jak jdu kulometu tyhle zásobníky? No. Jak jdu kulometu, tak i do kanálu vám může dojít munice. To tady můžete nabíjet. Vidíte, tady už 2 zásobníky zmizely. Tam jsou ještě. Jo. Jsem ještě zapomněla tady na 2. Ne, já jsem to nechtěl. Já jsem chtěl tady příštěvo trhavou. Vidíte, tady jsou ještě 2 animáce teda. Tady je teďka. A tuhle hru, tuhle jsem stáhl zase přes Steam. Je tam. Ale... No. Jestli tu hru chtěli zadarmo, tak musíte koupit jenom to demo. Ale i přesto, jestli koupíte jenom demo, tak podle mě užijete taky hodně zábavy. Já doporučuji si nainstalovat i takovou šipku. Hodně vám to pomůže, já si nedělám a já si dělám legraci. Takže není to ono ta hra. Já s ním můžu střílet jako tady střelek. No pokud půjde jako vlastně taky tady můžu vidět. No ale zase s ní nemůžu hýbat do nabíječe. Tak to tam drží. Jo, počkej. Je tam je poslední. Tam je poslední animál. Joha. Jo, tak už vím, co je to. To je, když to tam... Jedno. No a potom, až to dát, jak to dáte, snad to dokáže tohle. Vy byste vlastně mohli zase jít dál, ale třeba už s jiným tankem, ale já mám jenom 9, takže mám jenom tenhle základní tank. To asi pro tohle video bude vše a čau!